STRV se soustředí na zakázkový vývoj softwaru. STRV bylo založeno v roce 2004 dvěmi zakladateli, Davidem Semerádem a Martinem Šťávou. V roce 2012 se přidali další co-founders, Lubo Smith a Pavel Seifert. Vnímám dva zásadní milníky v historii STRV. Tím prvním, který nastal v roce 2008, byl přerod a vlastně soustředění se na vývoj mobilních aplikací a opuštění vývoje jakéhokoliv jiného softwaru. Druhý zásadní milník nastal v roce 2012, kdy bylo rozhodnuto, že se zaměříme primárně na jeden trh, a to americký. STRV má v tuhle chvíli dvě hlavní činnosti. První je zakázkový vývoj, prakticky jakýkoliv software, kromě desktopových aplikací a her, jsme schopni klientům vyvinout. Druhou hlavní nohou STRV jako takového je vytváření vlastních projektů.